bombonek dnešního přenosu. Samozřejmě každý podle svých zájmů, svého nastřelení v té široké škále pilotů. Skupina dříve Skybox. A my na našem stanovišti vítáme inženýra Martina Nepovíma, manažera skupiny, člověka, který po 90. roce byl autorem všech povrchových úprav designů těchto 50. člověka, který s nimi slétal pomalu celý svět. Martine, nebude to rozhovor jako takový. Já vás poprosím o spolukomentování a na úvod nám jenom řekněte, jak došlo a proč došlo k změně toho Skyboxu na Flying Red Bulls Aerobatic, protože to je pro naše diváky a vůbec posluchače asi dost neznámý pojem zatím. Ten pojem je částečně neznámý, já bych to poopravil, protože firma, která nás dala pod svá křídla, tak je už po léta známá svým velmi kladným vztahem k lítání. Dneska jsme měli možnost vidět několik jejich letadel a samozřejmě pro nás, jako pro sdružení, které se financuje pouze z vlastních zdrojů, tak jediná možnost je přežít je spolupracovat s podobnou firmou, která k tomu letectví má tak kladný vztah. Ano, to znamená, že my jsme tady o té firmě mluvili, když lítal Mitchell a tak dále. To znamená, že vy jste přešli pod jejich křídla jako skupina. My jsme jako skupina přešli pod jejich křídla, nicméně pořád jsme Skybox. Už dneska se mě tady spoustu lidí ptalo, proč tady není Skybox, tak myslím, že jsme to dostatečně vysvětlili. Dobře, děkuji. A jdeme na oblohu. Skupina se nám přeřadila do štafly. Nad sebou, v letu na zádech. Představte nám, vy je nejlépe dovedete charakterizovat. Představte nám jejich aktéry. Samozřejmě vedoucím skupiny je všem velmi dobře známý pan Jiří Tlustý, kterému příští týden bude 66 let. Gratulujeme. Člověk, který celý život prožil za kniplem a má nalítáno neuvěřitelných 23,5 tisíce letových hodin. Na levém křídle lítá Jirka Saler, taky tady dneska byla řeč o našich akrobatických soulových reprezentantech, je to dlouhodobý člen naší reprezentace. Na pravém křídle lítá Mirek Krejčí, to je služebně nejmladší člen skupiny, bývalý reprezentant v navigaci, a vzadu lítá Daniel Polonec, Slovák, který opět dlouhá léta byl v naší reprezentaci soulové. Ano, Jirka Saler, nositel řady medailí za družstva, od zlata až po bronz a titulu druhého vicemistra Evropy 81 Punic. Tím jsme u aktérů. Řekněme si jenom, že vlastně z té původní skupiny skutečně zbyl Jirka Tlustý. My tímto způsobem zdravíme Božeje Struže i Toníka Klumendu, kteří ze zdravotních důvodů už nelétají tak vysokou akrobací skupinovou, a podíváme se na to, co nám skupina předvádí. Figura, kterou právě teď vidíme, je nejnáročnější z celého programu. Je to kolmý stoupavý půlvýkrut, právě teďka na svém vrcholu. V momentě, kdy letadla nalítávají do toho náletu, potřebují dosáhnout tu nejvyšší povolenou rychlost, kterou ten zlín má, což je 337 km za hodinu. Na vertikále udělají půlvýkrut a nahoře jsou v podstatě na pádové rychlosti. Já, když jsme mluvili o těch sportovních úspěších minulých, já nemůžu tady nezdůraznit ty naše, bych řekl, poměrně mladé úspěchy, protože v posledních třech letech se účastníme světového poháru FAI World Grand Prix. Je to seriál závodů, který se lítá zatím v Evropě a v Ázii, takže my jsme se zúčastnili prvního závodu v Lausanne ve Švýcarsku. Ten jste vyhráli. A další závody potom byly v Japonsku a v Číně. Nemůžu taky nevzpomenout Martina Stáhlíka, který s námi společně reprezentoval naši republiku v solové akrobacii. A abych to shrnul, v tom prvním seriálu jsme byli na prvním místě, čili zlatou medaili ve světovém poháru. A druhý seriál bohužel díky naší absenci na závodech v Japonsku, kde jsme nestihli přepravit letadla včas, tak jsme získali třetí místo. Tak a znova jsme na obloze.
je to perfektní v daleko lepších podmínkách než včera. Včera jsme Hochy litovali, byla sice také turbulence jako dneska, ale znásobená asi daleko horším počasím, nejen nízkou oblačností, ale zejména velmi silným větrem, s kterou včera bojovali. Všimněme si přesnosti, všimněme si i nového designu této skupiny. Mluvím o něm proto, vám už je to jaksi starý ten design, ale my ho v televizi vidíme poprvé. My jsme byli zvyklí na skupinu v trochu jiném designu. Všichni si možná pamatujeme ten nátěr, který po sobě měl rozmístěny takové kostičky. Ten současný nátěr zdůrazňuje právě rozdílnost letadel při pohledu ze zhora a ze spoda, protože to byl jeden z nedostatků toho původního nátěru, že skupina Flying Bulls lítá většinu prvku na zádech. A říkám to proto, že to je vlastně jediná skupina, která dělá obraty ve skupině s negativním násobkem, jako třeba tahle zatáčka na zádech. A právě pro zdůraznění toho, co je na zádech a co je v normálu, tak to letadlo má samozřejmě ze spoda nátěr tmavší a ze zhora nátěr světlý, takže právě to střídání světlých a tmavých ploch zvýrazňuje ty negativní a pozitivní obraty. Řada lidí se nás tady, když jsme byli včera i dneska, šli na naše komentátorské stanoviště, ptala, že viděla vystoupení včera, jestli je to parafín, tak to jsem říkal, že by cítili, jestli tam mají dýmovnice, jak to vůbec je tam upraveno. To zařízení funguje velmi podobně, jako je dýmové zařízení u tanku, to znamená, že letadlo má za kabinou pilota nádrž na naftu a ta nafta se vstřikuje do výfukového potrubí, ovládá se to samozřejmě spínačem, takže nechá se to vypnout, zapnout. Možná si všimnete, že občas při dlouhých letech na zádech ten kous trošku vynechává, je to proto, že tam je stejná akrobatická nádržka jako v palivové instalaci, která má omezenou dobu dodávky toho kouřového média. Já bych rád ťuknul ještě na aeroplány už, protože vy jste pracoval léta v Moravanu Otrokovice. Jsou to z líny 50LX, je to verze přizpůsobená pro solo i skupinovou akrobaci a pro delší přelety vlastně bez nutnosti montáže těch přídavných palivových nádrží. To je taky další věc, křídla, která je často předmětem otázek. Rozdíl mezi tou známou verzí LS, tak jak na ní naši akrobati vyhrávali zlaté medaile na mistrovství světa v solové akrobaci.